Laryngální maska je tvarovaná trubička se speciální manžetou, která ji pevně utěsní v dutině ústní proti vchodu do laryngu. Moderní typy, jako například Prosíl, mohou i zabránit aspiraci žaludečního obsahu tím, že mají zvláštní lumen ústící do jícnu pro odvádění žaludečního obsahu a lumen na umělé dýchání. Zavádí se naslepo ústy do hypofaryngu až do dosažení mírného odporu. Tehdy je hrot manžety ve vchodu do jícnu a manžeta po nafouknutí odklopí epiglotis a umožní umělou plicní ventilaci. Laryngální maska se zavádí buď bez pomůcek, nebo se speciálním zavaděčem. Těsně před dokončením filmu byl představen nový model, který je určen i pro přednemocniční péči. Snáze se vyfukuje a zavádí bez dalších pomůcek. Kromě zde uvedených existuje celá řada dalších typů, například s manžetu naplněnou gelem, igel a podobně. Tato laryngální maska je určena jako pomůcka pro obtížnou intubaci.